Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. Tohle je Kačka, moc šikovná trenérka a dneska vám ukáže i nějakou zahřívací rutinu, protože ke každému sportu patří rozehřátí, protažení, aby se vám při samotném tréninku nic nestalo. Já jí to teďka předám. Tak jo, já děkuji Danovi za úvod a pustíme se do toho. Začneme páteří, půjdeme do pozice kočičky, kolena necháme umístěná pod kyčlema, dlaně máme pod rameny, roztáhneme prsty na rukou. Tak, když máme výchozí pozici, začneme prohybat páteř do maxima. Vystrčíme zadeček, dáme lopatky k sobě, zakloníme hlavu. Jo, ty lopatky se snažte dát k sobě co nejvíc, jako byste tam chtěli někomu skřípnout prst. S výdechem půjdeme do opačné pozice, kdy vtáhneme pupík k páteři, bradu přitáhneme k hrudníku a vyhrbíme se do maxima. Danou pozici zopakujeme zhruba 5krát. Od druhého cviku budeme stále procvičovat páteř, ale už si k tomu přidáme trošičku i ramena. Bude to přechod z pozice střecha do pozice kobra. Jogíni by možná s názvem slovy nebyli úplně spokojení, ale myslím si, že pro popis to stačí. Tak. V pozici střechy necháme zase ruce na šíři ramen, máme roztažený prsty na rukou. Jo, je to z hlediska nějakého balancu, stability mnohem lepší. Pokud nemáte dostatečný rozsah vlastně v zadních stehnech, můžete nechat pokrčený kolena. Jde o to, abyste se vlastně maximálně odtlačili od země a došlo tam k maximálnímu protažení ramen. Tak. Potom pomaličku přejdu přes pokrčený lokty do dolní pozice kobry, kdy stáhnu ramena od uší. Jo, nejčastější chyba je, že tam vlastně zůstanete takhle se zapadlou hlavou. Takže krásně stáhnu ramena od uší, zakloním hlavu. Tak, pak se zase přesunu zpátek do střechy, jo, a zase můžu 5krát, 6krát zopakovat. Tak v procvičování ramen budeme ještě chvilečku pokračovat. Myslím si, že tuhle věc doma určitě všichni máte. Takže čapnu si smeták nebo mop nebo cokoliv, jakoukoliv tyčku doma najdete na dostatečný rozestup. Jo, radši ze začátku ponechám rezervu. Tak, srovnám celou páteř, jo, zastrčím bradu, všechno zůstává na místě, pohyb vlastně vychází jenom z ramen. Tak a párkrát přetočím do zádu a vrátím zpátky. Pokud se vám během chvilky ten rozsah trošičku upraví, jo, můžete malinko zúžit rozestup rukou a zase provedete 5krát až 10krát. Tak poslední skvělý cvik na rozcvičení ramen, který si dneska ukážeme, je střídání aktivního a pasivního visu na hrazdě. Vyskočíte na hrazdu, zavěsíte se vlastně úplně uvolněně a jenom se snažíte dostat potom ramena lopatky co nejníž. Jo, zopakujete zhruba 5krát, 10krát podle toho, jak dlouho se na té hrazdě udržíte. Tady opravdu visím úplně uvolněně, uvolněný břicho, uvolněný ramena a s výdechem se vytáhnu z ramen co nejvíc. Jo, nesnažím se o žádný přítah, nekrčím lokty. Opravdu lokty jsou furt dopnutý, celé tělo uvolněný a pracuji jenom v ramenu, v lopatkách. Ještě si cvik ukážeme ze zadu. Uvolním, zatáhnu ramena, lopatky dolů. Tak potom, co jsme dostatečně rozcvičili ramena, se přesuneme na dolní polovinu těla. Abychom tam měli trošičku dynamičtější prvek ze začátku, začneme kolíbkou, nákrokem do výpadu a následným protlačením pánve dolů a dopředu. Jo, nesnažte se tam nějak extrémně rovnat, potom se spodní záda dostávají do nepříjemného prohnutí, hezky se lehněte břichem na tu přední nohu. Párkrát prostřídám nohy. Samozřejmě líp se to dělá z té kolíbky, ale ještě ukážu zpomalenou verzi, kdy vlastně prohodím nohy, pomalečku se zvednu do toho výpadu, protlačím pánek dolů a dopředu. Jo, zase dáte 5krát na každou nohu. Další cvik na rozcvičení kyčlí je žabička. Nebojte se, nebude navazovat žádné nechtivé video. Tak, dáme kolena vlastně na co největší rozestup, co zvládneme. Paty na stejné úrovni jako kolena. Tak zbytek páteře, vlastně páteř je narovnaná,
Jo, neprohybám se v zádech a provádím pádný pohyb dopředu a do zádu. Dáte si dynamicky 20 opakování. No, potom, co udělám dynamicky zhruba těch 20 opakování, natáhnu jednu nohu do strany. Tak vaše chodidlo by mělo být na hraně, jo, nesnažím se tam položit celé to chodidlo, ani nenechám takhle kotník spadnout dolů. Je důležité udržet propnutý koleno, tak a dám si zhruba 10 opakování na každou nohu. Prostřídám 10 opakování na druhou nohu. Tak, tohle je ideální cvik například předtím, než jdete dřepovat. Tak když už máme těšle trošičku rozcvičený, dáme poslední cvik, a to je pozice hlubokého dřepu. V pozici hlubokého dřepu se snažte paty nebo vlastně celé chodidlo mít vždy na zemi. Jo, nenecháváme paty ve vzduchu, ale opravdu celé chodidlo nechám na zemi. Nechám lehce vytočené špičky ven a lokty rozevírám kolena do stran. Snažím se tam zase maximálně narovnat. Budeme pokračovat tím, že opřeme obě dvě dlaně o zem a s výdechem se snažíme kolena propnout. S nádechem se vracím zpátky do pozice hlubokého dřepu. Tak nesmutněte z toho, když se vám ty kolena nepodaří dopnout, což se u spousty lidí určitě stane. Ale přednost dejte vlastně těm dlaním na zemi, jo, a postupně se snažte ty kolena propínat, co to půjde. Když tam ze začátku necháte ty kolena lehce pokrčený, je to vaše maximum, vůbec nic se neděje. Zopakujete 10krát. Tak cvik si ještě ukážeme ze strany. Ve dřepu se snažím o maximální narovnání zad. Položím dlaně na zem a snažím se o maximální propnutí kolen. S nádechem se vrátím do dřepu, s výdechem propínám kolena. Namaste. To tam nedáme. Teď jsi zlote řekla. Tak pokud máte na rozcvičení kyčlí víc času, tak si ukážeme ještě jeden napůl protahovací, napůl posilovací cvik. Zaujmete trošičku víc, širší rozestup nohou, vytočíte špičky do stran tak a půjdeme pomalečku k jedné noze, s tím, že u pokrčené nohy zůstává pata špička na zemi. Váha je na celém chodidle. U druhé nohy se snažím špičku vytočit ke stropu a lítko připlácnout co nejvíc k zemi. Jo, držu co nejvíc rovný záda, s výdechem se odtlačím nahoru, narovnám a jdu na druhou nohu. Opravdu si dávejte pozor, aby vám ta pata zůstávala na zemi. Svádí to trošičku k tomu tu patu nadzvedávat, pokud není dostatečný rozsah. Jo, ale tím se zase vůbec netrápím. Jdu tam, kam mi to tělo dovolí. Děkujeme Kačce, že nám ukázala pár cviků na dobrý format. Je přece jenom důležitý hlavně ty velký klouby trochu rozhýbat, než se pustíte do nějaké akce, takže určitě nepodceňovat. A teď vám ještě ukážeme jeden cvik, který je exkluzivně pro ženy. OK. Takže takhle to stačí.